Tak ahoj, já jsem Marie Šebestová, jsem z farmy Naděje. Teď jsme vlastně u nás na farmě, tady jsou nějaké naše zvířátka. A my jsme se rozhodli vybudovat azyl, kde budou nejen ty zachráněny zvířata, ale budou se moct jezdit i lidi, budeme se tady všichni potkávat. Budeme společně vymýšlet, jak udělat tenhle svět třeba lepším místem pro život. A v tuhle chvíli už jsme v bodě, kde máme 90 zvířátek, máme tady pro ně přístřešky, máme tady pastviny, ale samozřejmě tím, že máme 2,5 hektaru, tak to oplocení je veliký, takže to, co jsme tady udělali, už se nám trošku bourá. Ještě potřebujeme zkolaudovat baráček, v kterém vlastně vaříme pro dobrovolníky a pro nás a pro zvířátka. Takže budeme moc rádi za jakoukoliv podporu. Už jsme se vlastně dostali do bodu, kdy s těma dle asi 90 zvířátkama, co se týče veteriny a krmiva, tak jsou to náklady cca asi 100 000 měsíčně. A v tuhle chvíli, aby jsme vlastně mohli fungovat a nemuseli jsme už řešit tu dostavbu, tak bychom potřebovali asi 500 tisíc, aby jsme vlastně měli projektovou dokumentaci, dostavili jsme tady tu budovu, zkolaudovali jsme to, udělali jsme septik a vlastně mohli jsme tady mít i kanalizaci a vodu a mohli bychom fungovat už normálně. Pokud je pro vás ochrana zvířat důležitá, klikněte na super. Máte naší podporu. A ohodnoťte prosím tuto nadaci podle vašich preferencí. Z části vašeho účtu přímý dar jim tak umožníte pokračovat ve své činnosti za lepších podmínek.